Ahoj přátelé, my vás vítáme u dalšího Mama vlogu. Dneska máme už 28. prosince, ano. Já jsem teďka naposledy vynatáčela vlastně takový ten vlog, takovou tu oslavu v Čechách, vánoční oslavu. Ano, po letech jsem tam vlastně byla. Bohužel bez mý maminky a bez mýho bráchy, teď už nejsou mezi náma. A to je život, takže tak. Jinak přátelé, dneska u nás spí poprvně v životě Anetka. Máme návštěvu, takhle první na spaní. A další host bude Petruška, ano. Petruška bude spát tady u Teresky, ještě musím dát peřiny teda. Už jsem to rozložila a malinko jsme to tady zase přestavěli, ano, vidíte to? Holčičky chtěli mít stoleček takhle, tak jsme ho takhle předělali. Tady je to klasika, tady jsem to nerozkládala, samozřejmě bych taky mohla, ale nerozkládala. A Anetka spinka u Kačky. No to je tady, že? Holky spolu hrajou občas na počítači, takže dvě židle. A takhle spinkají holky. Přátelé, bohužel venku začalo pršet a dneska má celý den pršet. Takže vůbec nevím, jestli půjdeme ani ven. Zatím to je teda katastrofa. Což mi teda strašně mrzí, já jsem si myslela, že by jsem vzala holky na kopec, že by bobovali. A ono fakt leje, ono neprší, ono leje. Jo. Sníh teda sice je, ale fakt úplně leje. Takže to by tam mrzí, holky budeme asi hrát nějaký hry s holkama, no tak no. Já s tátou dneska by jsem spala v ložnici, on tady Honza není, takže... Takže máme vyřešeno. My tady tenhle pokoj, jsem před pokoj, ještě hotový nemáme, ale zde už je to vlastně hotový, jak víte. Ano, sice ještě nezařízený, chci to zařídit, až by měl Honza hotový ten pokoj, protože jinak by si neměl kam dát svoje věci. A tady budeme teda spát, já jsem dělala ty naše matrace na ty Honzovo matrace. Honza vlastně bude v Plzni asi do 3. nebo do 4. ani nevím přesně. Já jdu teďka ještě naskládat věci do myčky a budeme něco dělat. Čau! Tady Anetka, ano. Ahoj. A holky si hrajou s těma padelama. Tady dostali malý holčičky k Vánocům od Ježíška. Je to značka Ryby, ano. A jde z toho složit všechno možný. Ale je to teda žrout místo, musím říct, že. Ale. Takže Anetka... Ale já nemám ani jméno toho. No to je, tak Anetka by mohla někoho pozdravovat. Můžeš pozdravovat třeba maminu, ne? Nebo tátu, nebo bráchu, nebo kámošku ze třídy, nebo celou třídu tvojí. No tak to v žádném případě. Jestli to někdo z nich uvidí, tak umřu. No tak povídej. Budeme někoho pozdravovat časem, možná že časem teda. A teďka si to rozmyslí, že? Aha. A já jdu teda dát ty věci do té myčky. A potom zavoláme Petrušce, kde je, jestli je na cestě už. A budeme něco asi vyrábět. Protože já jsem byla teďka na balkóně a fakt prší jako... Takže přátelé, začíná nám zábava a protože venku prší, tak jsme se rozhodli pro slajmovou zábavu. Kidosland, tuhle ten Crystal Slime Kids jsme už jednou používali ve videu. Ano, je od 3 let teda a my se těšíme na tu zábavu. Spoustu slajmů, k tomu jsou spoustu tuhle z těch ozdůbek, které se doplňují do těch slajmů, špitek a tak dále. Tuhle to jsou takový ty tuhý slajmy, na to si pamatuješ, ne? Ty dělají ten slime takový tuhej, ano. A tyhle ty jsou takový ty průhledný a měkký slime, takový ty víc lepivý. Jdeme na to? Tak jdeme na to. Já si to Tak ne, no. Ne, já si pomoct. Takže Anetka má svůj černý slime. A ještě nemáme špitky, jo? Kačenka svůj modrej. Modré pláto. Ještě bačkej furt. A tady je kráska, to má samozřejmě žlutej. To by ještě asi trochu holky přidám, no. Takže tady máme jednu meruňkovou barvičku, která vznikla. Růžový frutí. Kačka má. Já mám diamant. Diamant modrý. Černou. Rybka. Black. A když tam ještě se dá hodně, aby to bylo dobře vidět. Já jsem dělala ty kovačky. Takže přátelé, táta dorazil z práce.
Ano, už máme 16.25. Já jsem teďka chvilku nenatáčela, protože nám už konečně dorazila Petruška. Ano, navštěva vaše milovaná. A já vám je samozřejmě ukážu. My jsme chvilku povídali, chvilku jsme vlastně dělali s tím slejmem. Ano, a už nás čekají tady dárečky, ale to budeme až za chvilku rozbalovat. Teď jdeme za holkama nahoru. Jdu vás natočit. Zdar. Děláte nechty? Jaký to je teda? Jo, jo, vypadá to. Vypadá to komplikovaně. Ano, to vlastně tačenka dostala od Ježíška. Máš tady 3 laky a 4 tuhle ty bomby. Ale jedna bomba je ještě uvnitř. Jo, tu můžeš vyjmout. A jsou tam vlastně různý motivy. Buď to hvězdičky, pandičky, blbosti, duhy nějaký. Psy, motýlky, tak. Takže a ty si vybereš buď to bezbarvý lak, modrý nebo fialový jako základ a pak si tam naneseš ty obrázky. Takže vyzkoušej. Takže, přátelé, začínáme, ano, šťastná a veselé, po třetí, jednou to bylo na Štědrý den, večer, jednou to bylo u dědy a nyní opět doma s Petruškou, ano, s Adetkou. A už se těšíme, co nám tady donesl ten Ježíšek, víš, Kače. Takže Kačenka bude rozdávat? Jo. Omluvte náš obývací pokoj, který ještě není obývacím, ale už tady máme jedli. Smrček vlastně, pardon. Takže Kači, můžeš jít do toho. Tak začneme s tímhle tím. Tak, nevím, jestli tam je co napsaný. Ten bude dohromady. Ten bude dohromady. Pro Aničku. Pro Teresu. To je pro Anu a pro Terku. Co tam bude? Tady otevíre. Co to je asi? Poznáš to, Terezinko? Kočárek, a to není tak obyčejné, jak je? Co umí? To je nějaká trojkombinace, podívej se na to. Taška, sedačka a hlubokej. Ten je krásný, jak řeknete? Jak řekneš, Petrušce? Ano. Wow. Tam na rohu někde. Musí to být někde napsané, musíš najít. Ne, to já fakt jsem... Tak Kači, tak to je pro tebe, já si to pamatuju. Co tam je? Wow, Katarina. Tak to už je. A jaká? Děkuji, Ježíšku. Krásnej dárek, to jsi se ale dobře trefila. Jo. Ne, protože to ona potřebuje zrovna. Ona má ještě pomoci. Já si přikladu, že když hraje. Tohle je pro Anetu. Taková maličkost. Tak se podívej. Petruška, jaká je zlatá, i na tebe si vzpomněla, vy. Naši ráda. Jo. Oh, nice. Ty jsi taky blázen. Takovýhle krásný dárky. To je hodná, veď, Petruška. No, to víš, ta naše sluníčko. A jdeme dál teda. Kde? Tohle to máte dohromady. S tačkou. A vy. Je tam nějaký dvěr. Když vám tak hezky seděla. Není to ona? Pěkná, děkuju. Děkuji mi, Petruška. Zilma. A tohle? Vezmena? Tereska. Anička s Tereskou. Tereska plus Anička. Wow, tak kdo rozbalí? Vy dvě, co známe, tak škuby, škuby. Co to? Tery. To je ta velká pana do toho auta. Co? Je to ona? Ne, žena Anna. Můžu další?
Můžeš. Jasně. Dobře, teďka najdu mé story. Teďka najdeš už jako. Terka. Wow. Tři, dva, jedna. Mamaňko, se směj. Tereska je v šoku. Tereska je v šoku. No, ale zlá je to. To je Tereska. To je papír. To je papír. Počkejte, Teresku. To je Lego. Lego. To je krásný. Podívejte, Lego. Jak řekneš? Jak řekneš Ježíškovi? A pusu Ježíškovi. Je na pizziku? A tady panenka, podívej, jaká. To je Anna. Podívej, Anna a Elza. A to je pro Terešku a pro Aničku. To je takový tepláčky. To se asi ani, to se pak podívejte. A to se nám asi hodí. Podívej se, podívej se. Ty se podívej. No. Tepláčky. Tak ono se ještě tak doleží, víš? Když to bude velký, tak se to trochu doleží. Ale ono to má ty nápletky dole, tak ono se to může to. A těch je furt málo tady. Tady to máš furt málo, těch tepláků. Jo. Ne, tady v těch přírodě jo. Tady v těch přírodě fakt hrozně potřebuješ furt. A mají to furt špína. Jo, to je krásná. To my potřebujeme, to my potřebujeme. Já jsem jim koupila třeba letos tyhle ty. Aha. Ty fialový, tu ty měla vlastně ještě po toho. A uhle, jak už vypadají. A to je nedávno, co jsem je kupovala. Hej, tu máte je. No u nás je to Pepko a to je peckový prostě na věci, co se týče jako dětí. Je tam mama. Líbí vy? Poslouchaj. Poslouchaj. Řekni děkuju, ne? Petra. A ne, řekni děkuju. Kačka. Katarína. Ale tak jako to ti nestačí klávesnice? Jako tak ještě. Ještě takové jako menší, aby se nenudila po večere. Ne, nechci pomoct, díky. Je tam ještě. Regensburga, to bude pucle, ne? Jo, to je krásno. Oh, to je krásný. Pucle na tušky číslo 2. Harry Potter. Neříkej, že máš ten samý. Ne, ona má autobus. Je autobus. A to je krásný autobus taky. My to milujeme, tuhleto. Kačenka dostala tohleto pucle autobus, když měla svátek před rokem a půl. Jo, a stará se to dobře. No a vyťahni. No a vůbec se to nějak nerozbíjí. My jsme se s tím i přestěhovali, že jsme ani nerozlo. Jo, jste to. Jo, jako perfektní věc je to, veď, Kačen? A to ti bude hodit na ty nůžky a tyhle ty blbosti? No díky. To je super. Jo, jo. To máš lepší než laky na nechty, veď, Kačí? To si myslím, já si myslím. Jo, to je ten poslední teda. A tohle to ti prý posílá? Nějaká holčička si říkala, veď? Jo. To je hodně trapný, protože je to sousedka. To je jedna holčička, viď? Ano. A jak se jmenuje? Sára. Sára, jo. A to je ona, vidíš jí? Vidíš, ale 2022. Okay. A ona ti posílá fakt ten dárek. Ona ti pro ní má strašně ráda. No. Mm-hmm. Takže jako posel dobrých zpráv přes dáreček. A my... srdce hodně zdraví, štěstí, osobních i pracovních úspěchů. Současně se těšíme na další společné chvíle. Děkujeme, Sárinko. Řekni, to je nějakou ňaminu, nemá to ten samý obrázek, než to je kočička. Ne. To není tvoje. Tohle. A hele, ten papír s těma princeznama. A už brzy budeme, přátelé, natáčet videjko s těma třema kráskama. Ano. A jednou kráskou bude Kačka, jednou Anna a jednou Terka. Wow, to je taky krásný, podívejte se na to, přátelé. Děkuju, Sáro. Děkujeme moc, krásný. No vidíš, jaký jsou hodný děti, viď, na světě. No, takže Kačenka teda jako... Dobře, obrázek. Poslední dárek je pro? No to tady. Pro Péťu, ano. Víš,
To jste si neměla dělat. No ale jako já jsem teda koupila méně než ty teda. Ne, jsem si myslela, že jsem koupila dost a nekoupila. O Vánocích to vůbec jako... Ne, jako já jsem si myslela, že... Já vím, že ne, ale tak jako víš co, ty sem jedeš, Péťo. Já jsem ti sama říkala, že budu ráda, když tě uvidí, nebo uslyší tě holky, víš co. Já vím, já jsem fakt to. To jsou taky maličkosti, aby si měla na památku takhle pro holčiček. To je krásný. A tohle je? Pod naší Terezky. Je, to je krásný. Jak to je? Ježiš, to je krásný. No, tak to bude. Vyzkoušej jí, já jsem si ji zkoušela sama, víš? Jo. Já jsem si zkusila o číslo větší, ta by byla přesně. A říkám, ty jsi hubenější. Tak ona říkala, mám ještě o číslo menší. Tak jsem si ji zkusila, byla mi taky dobře, ale už mi byla těsnější. Tak jsem si říkala, tak tebe bude akorát. Tak jinak bys si musela prohodit jedině, no. Já si myslím, že v pohodě. Že ona zase je těsnou úplně, jo, i rukávy. To? Že se troška rozvoluje s Terezičkou Lego. Kačka staví Harryho Pottera. Že? A my už jsme to složili, ano, a přátelé, podívejte, to je ta LOLka velká. A když rozkoučíte desku, tak to hraje. Dobrý je tam? To jsou prstýnky. Aha. A holky tady staví ocárinky. No, protože je tady. No to 3D pucle. Tak notýsky, vidíš, si do toho dávají většinou. A nůžky. Já doufám, že u toho bude něco. Takže přátelé, Kačenka už postavila. Je to krásné. Můžete to vlastně otočit z různých stran. A je to vytrelný. Jo. Takže je vlastně i vevnitř ten papír. Vypadá to krásně, no. Jako třeba na ty gumy a tak. Jinak tohleto je náš nový kočárek od firmy Zap Creation, že? Baby porn. Je krásný, no. Panenka, baby Anabel už je s pitičkem tady. Je hrozně lehký a odpružený, to se málo kdy vidí. Ale na bobech to bude jezdit dobře, no. No, takhle ne, ale na bobech to pojede, víš? Nebo... Přátelé, následující den. Jsme na sjezdovce na bobech. Ano, lanovka nejezdí. Ale my jsme tady dali takhle jako na bobech. Je to hrozně zledovatělý. A já jsem vám chtěla natočit alespoň to, jak jedou holky z kopečka. Jedou. Tak jeden si vyboural. Ano, byla to Anetka. Ano, ano. Kačenka. Peťa. Kačka. Zatáčej. Tady až k jezeru. Tak co? Pěkný, ne? Wow! A do vlasů ne? O krásný. Ahoj, zamáváte? A to je zase jiný vláček. Takže přátelé, už je podvečer, já se s váma si rozloučit, protože jsem to ještě neudělala, že? Ano, už máme uklizeno tak nějak. Anička si tady hraje s Playmobilem, dej, máš auto, ne? Kačenka vyrábí. Ano, Kačenka je taková kreativní, hodně maluje. Teďka dělá znamená členku, veď, Kači? Jo. A to sice pro
Pro Hello Kitty. Pro Hello Kitty, ano. Která už má dost oblečení, takže tady taky. Kačka už vyrobila spoustu věcí pro Hello Kitty, no. No tak, no, je to krásno. Můžete ještě dát oblíkat takhle, že? A mně se teda hodně líbí ten myslivecký oděv. Ukážeš, Kači? To je vánoční. To je vánoční, já myslím, že to je myslivecký. No, podívejte se na to, jo? Úžasná. No, hezká, že? Tak. Potom tady je na spaní. Ještě musím udělat na oči takovou tu. Dobrou noc, jo, tu škrabošku, viď? Mm-hmm. Ano, to je pyžámko. A samozřejmě nesmí chybět pasta zubní. Tady ještě ti upad. Zubní kartáček. Zubní kartáček, a na tom nesmí chybět jako pasta. A pasta. Takže to je tak, to je teda na spaní komplítek. Potom tady máme další, takovou mikinu a džíny. Šál, ano. A potom tady takový barevnej. Ano, jsou taky kalhoty. S laclem, viď? A takový mega triko, ty bobo. A teďka poslední si dělá toto, viď? Mm-hmm. Ano. A k tomu teďka děláš teda tu čelenku, jo? Jo, tak to vypadá. No hezký. Takže tak. Tak, co ti nejde? To. Ano. Autičko, přátelé, já nevím, proč ten Playmobil auta dělají ten volant tak, že se tam ty paňáci pořádně nedají strčit. S tím vždycky mají takový problém to tam zastrčit. Že? Kdyby udělali jenom poloviční volant, oni udělají tři čtvrtě, musíte to tam tak naštelovat, že vůbec tam nejde ten pandulák. Takže to by byl jeden dětský pokojíček. A když se přesuneme do toho druhého pokojíčku, tak jsme tady. No, naše teda to si hraje. Mala miluje tady ten koutek. Máš panenky, viď? A máš jich tady hodně, viď? Aha. A tohle to je ten nový tablet, který jsme dostali, ten tácek, viď? S talířkama na kávu, zrnečkama. Tady máme kávovar dokonce a spoustu panenek, že? Ještě kufr. Tak ten kufřík tomu, tady je zavalený. Jinak Petruška dala holčička teda ten krásný kočárek, Vatka tady ještě. Začíná baby born, ano. Ale kam to jdeš? Jo, pardon. A jinak my teda máme samozřejmě ještě ty golfky. Ty jsou taky baby born. Ano, tam teďka sedí Anabelka. S těma svítícíma kolečkama. Trochu se nám ty rozlezly ty kolečka. Protože holčičky se navzájem vozí. A jako na holky to není teda. No já už jsem to tady jako změnila zase zpátky, že jsou ty stoly takhle jako zasunutý pod tím krovem. Ano, je tady to vlastně hodně místa. Takže tak. Ale jinak přátelé, dneska budeme s tatínkem spát dole v ložnici. Protože Honza je vlastně ještě v Plzni, já nevím do kolikátýho až. Jestli říkal do třetího, myslím, nebo do osmýho, ani nevím přesně. On totiž jako celý leden má volno, takže jako on se vlastně může zůstat jak dlouho chce. Takže v každém případě budeme spát ještě, když přijede on tak dole. Chci právě dolů objednat zatím tu tapetu na ten strop, chtěla bych to vytapetovat a až on si přijde, aby to olištoval a začal by dělat tu podlahu v té předložnici, v té mý pracovničce. Tak se vás taky těším. Tak a jinak je to teda všechno, přátelé. Já už dneska teda chci stříhat ještě, už jsem začala. Tak se s váma chci fakt jenom jako rozloučit, ano. Ano. Jinak strašně se nám to tady líbilo s Petruškou a s Anetkou, byla taková změna. Taky divočejší to zase bylo, protože my to tady máme taky docela klidný. My máme jako v celku sice tři holky, ale jako fakt klidný holky, takže my to tady máme docela takový jako fakt klidňoučký. Takže když vždycky máme návštěvu, tak se vždycky tak trošičku jako aspoň jako nám rozproudí krev, že? Ano. Takže tak, no. Jinak zítra vlastně je Silvestr, táta ale pracuje. A představte si to, táta zase dostala Kurzarbeit. Sice až někdy od asi 4. ledna, bych nekecala, jak nevím přesně, ale prostě dostala znovu Kurzarbeit, no, takže tak. No. Takže prostě to je taková doba úplně špatná, že vůbec nevíte, co můžete čekat. Ale jako tak co, nedá se nic dělat, prostě život je dál. Hlavně se máme dobře, vy se mějte taky dobře, já vám přeju do nového roka úplně všechno nejlepší. Já teďka nebudu až tak moc natáčet, když se nebude nic dít takového zajímavého, abych stihla se stříhat všechno, co jsem nestihla a dostala jsem se z toho skluzu hrozného, co mám. Ano, přátelé, 3 týdny vlastně přibližně to je, ano. Není to celý měsíc, ale skoro měsíc. A
už se strašně těším, až zase budu to, až to budu mít stažený, tohle ten skluz, a začneme přesně takhle jakoby aktuálně dobře. A přeju vám prostě do nového roku všechno nejlepší, hlavně zdraví a hodně tolerance, protože tu potřebujeme. Ano. A mějte se. Uvidíme se určitě příští rok. Myslím si, že to už možná ne, protože táta pracuje na Silvestra, takže možná spíš mě takový příspěvek natočíme s Kačenkou na Instagram a tak. No. Takže mějte se rádi a čau. Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu. Dneska je 31. prosince, ano, tedy Silvestr. Ono už je 1:30, my akorát vyrážíme s Kačenkou, s Terezičkou a s Aničkou do obchodu, ano, jedeme tím malinkým autičkem, tou blechou. Táta je vlastně v práci, ten má velký auto naše. Honza ještě v Plzni, ano, přátelé. A dneska je mega teplo. Je 12 stupňů Celsia, skoro všechen sníh už slezl. Ano. A teďka je do metko.